Já jsem chtěl jít udělat učitele, protože to byl sen mého otce, abych byl učitel, protože učitelé mají 2 měsíce prázdnina. To byla velká výhoda v očích mého otce, který musel denně vstávat 5 hodin do práce a tak říkal, ne, běž na učitele, ti mají hodně volna. No a když ten Laďa Novák mě prostě přemluvil, abych se přihlásil na JAMU, tak ta spráska ruce a já mu říkám, tato, ne, nezoufej, herci mají taky 2 měsíce prázdnin. No pak se s tím můj otec smířil, že jsem šel. Protože on, ten Laďa Novák řekl, v tobě to je, ty by ses tam měl přihlásit. No a díky němu to dělám, jinak by byl za mě učitel.